No, solárníky, diváky, dnešní videjko, no jich teda bude asi víc, protože to určitě do jednoho nenacpu, tak bude o instalaci pár panelů, co tady vidíte, něco málo, pak se koukneme, až nějaký sem dáme, co to je za panely vůbec. Jo, jsou to použitý panílky, povede se sehnat asi za tisícovku kus, takže úplně za parádní cenu. Jestli se nepletu, tak jsou to nějaký 245, ale to si povíme ještě tak později. Jo, tady už máme připravený lišty. Mělo bych dohromady být tady nainstalovaných 44, jestli se povede. Uvidíme, co se vejde. Krásně nám svítí sluníčko. A co máme spát. A budeme to dávat tady na tu střechu. Jo, takhle po celý té střeše. O toho moc nevědím, že mi to sluníčko svítí do očí. Takhle popojdeme. Jo, mělo by se jich tam vejít opravdu poměrně dost. Tady plánujeme aspoň 22, uvidíme, jestli se podaří. Je to taková strana právě na jeho západ, jo, že takhle potom večer už to svítí přímo odsaď, takže to bude krásně dávat. Teď vidíte, máme nějakých 8:30 ráno, to sluníčko zatím dává úplně do druhé strany. No a budeme teda točit, jak se nám je tam povede landat. Bude to spousta práce a předpokládám, že odpoledne začne být ještě hic, až to na nás bude pražit. Jo, tady už máme připravenou zase tašku na průchod těch kabelů. Jak už jsem říkal v nějakém předchozím videu, majiteli se to osvědčilo. Funguje dobře, jo, vždycky se tady vycvakne pár těch žeber plastových a tudy se ty kabely krásně protáhnou, jo, nemusí se nikde nic brousit a podobně, jenom se to přehodí a je to čistý a hlavně ty kabely. Potom se s tím dá i pracovat dál, jo, takže to je docela šikovný. Tak jo, no, jdu se teda volně připravit a psychicky hlavně, ono to bude opravdu náročný, protože ta střecha má docela silný sklon, nebo velký, a musíme to tam všechno dostat. Jsem nahoře na té střeše, respektive u té střechy, máme tady zase takovouhle mezi, ještě, to majitel taky vymýšlí, že jsem ještě nějaký panely dal, nicméně, jak vidíte, opravdu plocha jako blázen, má to nějakých 11,5 metru na skoro 5, takhle na výšku. Máme tady k tomu už připravený cajky, jo, je to stále to samý, takže zase spojky, díly mezi, uspávky. Minule jsme používali tady 6x80 šrouby, ty prý neměli, takže dneska pojedeme 6x100, tak se jakučka trošku mákne. No a bude to zase o tom krásně. Odkryjí si cestu, budeme dávat jednotlivý háky, jako to bylo v těch předchozích videích a nějakým způsobem tam na to montovat ty profily. Jo, pak musíme vymyslet, kudy protáhneme kabely, protože zase rozvaděč by měl být údajně veprostřed, tak ať se to všechno táhne nějak rozumně, bude to trošku dřiná, ale my to zvládneme, musíme. Tak jdeme nanosit matroš. Další progres. Střecha odkrytá zase, vypadá to strašně. Jo, bude montovat tamhle tu vrchní odkrytou a tady tu spodnější. Jo, tam přijde vždycky do každého hák, na 2, na 3 šrouby, uvidíme, jak to bude vycházet. A mezi to se potom nandají ty profily. Já to budu zase průběžně točit, aby to bylo vidět, jak to pěkně jde. Se tím to jde, ale to sluníčko, až se dostane nahoru, tak nás tady upeče. Tak jak slyšíte, práce nám jde od ruky, tam máme 6 háčků, který už i vybroušený. Jo, tak to zase vypadá ta vybroušená taška. Vždycky se tam takhle vybrousí, aby nepřekážel ten hák. Docela to jde. Musíme být rychlí, než nás to sluníčko upeče. Tak opět menší update. Takže 6 už pod taškama. Další chycení. Ne to, ale to sluníčko už fakt začíná dávat docela zle. Bude horko. Jo, jo, snad už to bude. Poslední taška vybroušená, tady další 2. Teď je dostat tamhle nahoru. A bude to, jenom to musíme pozavírat. Aspoň ten vršek, no a začneme montovat ty profily. Docela to šlo, ale je to dřina a to sluníčko už fakt docela má sílu. Menší update, takhle teda máme nahoře první
profily. Jinak takhle máme připravený šroubovaný ty spojky, aby jsme to měli o to snažší, takže teď se nám sem nahoru přesouvají postupně panely, tak já nám hned tady natočím. Takže takhle vypadá ten panel, jsou to panely z roku teda 2012 a tady máme štítek, jo, já už jsem je vtočil, myslím tam jedny ty spálený, tak tohle jsou ty zdraví, takže 245 W, polykrystaly, úplně parádní, neměl by být žádný problém, budeme krásně montovat, aby dali hodně elektriky. A menší suvka, na to montování se používají tyhle ty profily, už jsme si ukazovali někde jinde. Já jenom připomenu, takže tohle je mezi ty panely, tohle je na kraj panelu, jo, tím se přidělává, přikycuje, tyhle jsou ještě speciální v tom, že mají tady takovýhle drážky pěkný, takže krásně to můžeme použít. Tohle je spojka, ta se používá přesně tomu, co mi sem teď kolega hodil. To je kousek, který tam budeme přidělávat taky. Jo, ale o tom to není. Teď je to tady k tomuhle. Jo, je tam tenhle ten šroub na imbus, tady ta matice. Je dobrý tam dát tady tím skoseným nahoru, ono je tam opačně, tak potom se špatně jezdí v té kolejnici, jo, že zasekává. Takže takhle matice, šroub a ty krytky. Tohle ta spojka je přesně na tohle. Takhle se chytí šroubem tímhletím a matkou samojistící. Jo, krásně se to dotáhne, tím se spojují ty profily. Ale už jsem o tom mluvil v nějakým jiném videjku. To je taková doplňující suvka. Je to další update. Dva profily na místě, připravený na ty panely. Teď akorát musíme zjistit, jestli se jich tam vyjde 10 a nebo 11. Protože v plánu bylo 11, tak to pro jistotu musíme přeměřit, jestli nám náhodou nebude tamhle na konci kousek chybět. Nic toho asi nevymyslíme, protože tamhle zase nechceme jít moc do špičky nebo k tomu hřebení, aby jsme tady nebyli úplně u kraje, aby se do toho neopřel vítr. Takže uvidíme, jak nám to vyjde. Tak poslední update před nadáváním panelů. Na profilech máme už nadaný uchyty mezi panely, kterýma se to přichytí. Klasika. Přitáhnu, jo, jsou to tady tyhle ty mezi takový ty téčka a imbus. Tady už máme krajovky připravený s krytkama a začne to tam nahodovat. Takže to hezký nás teprve teď čeká. No. Ty panely tam to ještě tak nějak půjde, nejhorší jsou ty kabely vždycky to motání. Takže za chvíličku vám natočím, jak tam bude první panílek. A je tam, poslední panílek je na místě. Ne poslední, ale první. Ale poslední v tomhletom videjku, protože jsem koukal, že už je docela dlouhý, tak mám ty další montáž, těch dalších panů zase natočím do dalšího. Jo, snažili jsme se to dát tak nějak rovně, znáte to, ono se to vždycky rovně krásně ukazuje a ve finále potom to bude křivý, no, ale to už známe, takže to pak když tak budeme muset naladit. Jo, těch panelů teda tady by se opravdu mělo vejít těch 11, to jsme to přeměřili, takže budu jenom fakt, že to klapne. No, počasí máme takový furt jako mega luxus. Nevím, že takhle nemůže být, když člověk nedělá na té střeše. No, když třeba potřebuje něco točit další a podobně. Takže je tam. Díky, že koukáte a mějte se.